Mají chytrý lidi chytrý děti? To, že do vás udeří blesk při bouřce, to má nulovou dědivost, to nemůžete zdědit po tatínkovi. Ale můžete mít po tatínkovi sklon chodit při bouřce s kosou na návrši. Jestli jako někdy AI teda může být jako lidský, jestli může opravdu jako vzniknout teda umělá inteligence v pravém slova smyslu inteligence, podle vás? Kdyby se vytvořilo takový odium, který je kolem golfu, kolem houbaření, zkus to tady zavíst, Češi jsou houbaři, a houbing by byl prostě sport jen pro vyvolený, byl by speciální houbařský v oblečení, který by si mohl dovolit jenom někdo. Mně by logicky přišlo říct, podívejte se, víme o tom tohle, tady máme vakcínu, myslíme si, že je to vlastně OK, bylo by dobrý, kdybyste se nechali očkovat, až se dozvíme víc, nějak to budeme updateovat. A místo toho se dělalo, musíte, tohle se nesmí, je to takhle, 97% věců se shoduje. Čiče, já jsem si dal teďka v Mexiku takovou nějakou věc a viděl jsem smysl života.